Vítám vás u videa o nejstarším úseku elektrických podniků. Před 122 lety byla zprovozněna okružní tráť v trase Státní opera, Bulhar, Flora, náměstí Míru a zpět na Státní operu. Dnes si rozebereme historický úsek právě od Bulhara na Biskupcovu a pak také podstatně novější úsek z Ohrady na Palmovku. Tato historická trať mezi Státní operou a Bulharem fungovala až do roku 1972, kde bylo postaveno metro a na ní navázaná severojižní magistrála. V též době zde vznikl taky tramvajový podjezd, který známe dodnes. S výstavbou železničního nového spojení byla asi na rok v provozu splítka pod tímto mostem. Tím pádem byla tramvaj jediné vozidlo, které pod mostem mohlo projet. Tramvaj tady po vlastním tělese překonává jednu z nejsložitějších křižovatek v Praze. Dále pokračuje ulicí Seifertová až do zastávky Husinecká. Zde končí široká ulice a s ní i samostatné tramvajové těleso. Naopak, další část Seifertovy ulice je poměrně úzká, což při nějakých dopravních uzavírkách způsobuje značné komplikace. Naposledy jsme jich byli svědky v březnu 2018, kde byla opravována souběžná ulice. Po stoupání do zastávky Lipanská následuje klesání sem na Olšanské náměstí. Zde se trať opět dostává na vlastní těleso, později dokonce s otevřeným svrškem. Dále tady existuje i odbočka nahoru na Floru, kterou využívají tramvaje Lenek 5 a 15. Linky 9 a 26 pokračují širokou Olšanskou ulicí dále na nákladové nádraží Žižkov, kde se tato trať napojuje na Žilevského ulici. Trať od Olšanského náměstí se vedla již od roku 1936, zatímco trať v Žilevského ulici byla zprovozněna až o rok později. Žilevského ulice je automobilově přetížená komunikace mezi Spořilovskou spojkou a oblastí Krejcárku. Vedou zde dva jízdní pruhy v každém směru, tramvajová trať na vlastním tělese, všechno dostatečně široké. Až na zastávky. Ač jsou poměrně dost vytížené, tak dosahují každá jen šířky necelých 2 metrů. Přetížená komunikace s sebou samozřejmě přináší i rizika. O chodcích a cestujících jsem již mluvil, ale například Bazilejské náměstí je místo s prakticky neustálým nebezpečím pro všechny účastníky silničního provozu. No a poté obrovská křižovatka na Ohradě. Právě tam se v historii napovojovala trať vedoucí Kaňovou ulicí. Při natáčení tohoto videa se stala taková nepříjemnost a to, že jsem onemocněl. Zbytek videa tedy bude dodabován za použití prostřihu a já doufám, že se ještě stihnu vrátit a uvidíte mě u nějakého dalšího adventního kalendáře. Omluvte tedy zhoršenou kvalitu videa a značné rozdíly ve zvuku. Zatímco dosavadní úseky jsou jedny z nejstarších v Praze, tak teď se podíváme na jeden z novějších a řekněme radikálnějších úseků. No představte si, jak byste se dnes dostávali z Ohrady na Palmovku, pokud by neexistovala trať přes Krejcárek a souběžná silnice. Myslím, že poměrně složitě. Výškový rozdíl je podle map 64 metrů a stoupání 4,3%. Tato trať byla první v Praze, která byla vybudována na vlastním tělese. Provoz zde byl zahájen v roce 1990, 2 roky po začátku stavby. Tento most je sám o sobě velice zajímavý. Skládá se z 12 polí na 13 pilířích. Každý ze segmentů mostu je originál, což je způsobeno tím, že most hned 2krát ve vzduchu zatáčí. Uvnitř mostu se nachází průchozí chodba, ze které lze volně kontrolovat a vyměňovat ocelová lana, která jednotlivé díly mostu nesou. Most byl tedy otevřen 22. listopadu 1990. A to byl nepatrný problém, protože nový jízdní řád platil až od 23. listopadu toho roku. Takže první den provozu zde jezdila jen linka X v trase Olšanské hřbitovy Biskupcova Palmovka. Po otevření sem nesměly jezdit vozy KT8D5 kvůli obavám z řešení případného vykolejení na trati bez přístupu z vozovky. Toto opatření však bylo časem zrušeno. Po opuštění křižovatky na Ohradě trať téměř okamžitě podjíždí jeden směr vozovky a klesá do zastávky Krejcárek. Toto klesání se 6,5% poprvé blíží maximální povolené hodnotě. Ze zastávky tramvaje výjíždí levým obloukem na 455 metrů dlouhý most přes železniční trať a silnici, kde se oblouk změní na pravý. V těchto místech podruhé atakujeme maximální povolenou hodnotu klesání a krátkými oblouky přijíždíme na křižovatku se Sokolovskou ulicí, kde tramvaje z tohoto směru dávají přednost. Konkrétně to jsou tramvaje linek 1, 10 a 16. A tímto úsekem končí dnešní díl. To je špatná zpráva. Ale zítra pro vás vyjde zase další adventní kalendář. A to je dobrá zpráva.